Dobrý den, osmáci. Vítám vás u našeho dalšího společného povídání o savcích. Dnes vidíme na obrazovce slona. Budeme se tady bavit o chobotnacích. Jsou to zvířata, která jsou spolehlivě největšími suchozemskými savci naší planety. Tady na tom obrázku vidíte srovnání s výškou člověka. Je to tak. Slon dosahuje zhruba dvakrát takové výšky jako člověk, to znamená, že ve svém kohoutku dosahuje výšky až 4 metrů a jeho váha se pohybuje mezi 5 až u těch největších kusů téměř 10 tunami. Chobotnaci jsou zvířata poměrně mladého vývoje. Objevily se na naší planetě v průběhu tzv. Třetihor a to někdy zhruba před 50 miliony let. Usuzujeme tak podle skamenilin, které jsme našli. Objevily se v době, kdy na naší planetě už nebyly dinosauři. Dinosauři vymřeli před 14 miliony let, to znamená minus 64 milionů let zpátky. A právě nepřítomnost, absence těchto velkých masožravých dinosaurů a predátorů umožnila, aby dorůstaly takových velikostí, jak je známe dnes. I když. Já jsem si pro tento slide vybrala dva zástupce. Jednoho největšího, který pravděpodobně žil, a to je tzv. Deinotherium. A naopak mamuta, který byl jeden z těch nejmladších a mohl se potkat s člověkem. Deinotherium je zajímavé ještě z jiného důvodu. Pokud se podíváme na jeho tlamu, tak si všimneme, že kly, které jsou pro chobotnace typické, mu rostou ze spodní čelisti. Ten vývoj toho ústního ústrojí a vlastně stavby zubů těch slonů probíhal v průběhu těch 50 milionů let poměrně bouřlivými změnami a tak jsme se právě mohli setkat i se zástupci chobotnaců, kteří dokonce měli kly 4. To znamená, že mu rostly kly jak z horní, tak ze spodní čelisti. Dodnes ale zůstali pouze chobotnaci, kterým kly rostou pouze z horní čelisti. Pojďme se na ty zuby a na tu jejich lebku podívat ještě o něco blíže. Možná by vás asi nenapadlo, jak ta lebka vlastně vypadá, pokud si odpustíme veškerou tu kůži, která je mimochodem pokrytá velmi silnou vrstvou tuku, ve skutečnosti vypadá. Je velmi prapodivného tvaru. Já se na ní zaměřím, tak jak to bývá zvykem našich videí, zejména na jejich zuby. Pojďme si je trošičku zvětšit a pojďme se na ně podívat. Pokud se podíváme do té otevřené tlamy toho slona, tak máme pocit, že tam těch zubů je velká spousta. Není tomu ale tak. V tlamě toho slona se současně vyskytuje maximálně 6 zubů. Z toho tvoří 4 jsou stoličky, v každé čelisti současně pouze 2 a dalšími, těm 5. a 6. zubem, jsou právě již zmíněné kly, které jsou přeměněnými řezáky. Kly neustále dorůstají, ten slon si je obrušuje, pokud si ho zlomí a má dostatečně dlouhý čas, tak mu zase dorostou. Jedna taková stolička není ale vůbec nic lehkého. Ona váží asi 4 kg. No a když se podíváme tedy na vzhled tohoto zubu, tak velmi snadno odhadneme, čím se takový slon živí. Máte pravdu, je bíložravec a dokonce potřebuje pro svůj život denně spotřebovat zhruba 150 kg rostlinné potravy. Podíváme se podrobně i na jeho kostru, a to kostru končetiny. Předpokládám, že vám to je povědomé. Ano, i slon je prstochodec. Ale je to poněkud zvláštní. Když si představíme, že po prstech má chodit 5 nebo 10-tunové zvíře, tak nám tady něco nehraje. Proto, aby se unesl, tak má pod patou schovaný takový tukový polštář, on je to vlastně tuk a vazivo, není to úplně měkké, které má za úkol tlumit právě jeho dopady, jeho krok a podspírat právě tu nožní klenbu. To teda znamená, že ten slon se dokáže pohybovat krajinou poměrně neslyšně. Našlapuje zlehka. Ale bude asi tak neslyšný, jak to jenom dokáže 5-tunové zvíře. Další zajímavostí a věcí, která je velmi překvapující, je, že jeho prsty jsou kryty rohovinou. A ta rohovina je vlastně úplně stejné stavby, jako jsou kopita
koní. Proto a zcela správně jsou chobotnaci řazeni mezi takzvané kopytníky. Dalším charakteristickým znakem vedle přítomnosti klů, chobotů a jejich stoliček, je rozhodně jejich chobot. Konec konců od něj je odvozen jejich název. Je to naprosto neuvěřitelný orgán, kterým ten slon dokáže skvěle manipulovat a způsobuje to a umožňuje to zhruba 40 000 svalů, které jsou v tom chobotu zanešeny, nebo ovládá ten chobot pomocí 40 000 svalů. Co jimi všechno dokáže? Chobot má všestranné využití. Tady na tom spodním obrázku vidíte, že na těch chobotech můžete potkat jakési výběžky. Každý slon nahromaděné je to místo vysoké koncentrace hmatových čidel, to znamená, že on jimi cítí a je schopen i tou špičkou toho chobotu uchopovat věci. Tady vidíme, že ten chobot může být u každého druhu slona jiný. Toto konkrétně se dvěmi takzvanými prsty, je to slon africký a pouze jeden hmatový jakýsi prst má slon indický. Ten chobot využívá jednak k očistě těla, to znamená, může nabírat nějaký prach a nahazovat si ho dozadu na hřbet, aby od sebe odehnal parazity a mouchy, jednak jim nasává vodu. Ale pozor, slon chobotem nepije. On si ji pouze natáhne do toho chobotu a potom si ji vstřikuje přímo do tlamy. Nejsilnějším smyslem každého slona je sluch. Ono se to dá odvodit i podle velikosti jejich uší. Sloni slyší takzvaný infrazvuk. Tady vidíme srovnání zase na té škále, jak je na tom s člověkem. Ten sluch je tak silný, že dokáže slyšet až na vzdálenost několika kilometrů. A pokud půjdeme po té linii, že nejsilnější z toho jsou ty smysly, jejichž orgány jsou největší, tak spolehlivě vedle sluchu je nejvýraznějším druhým smyslem i čich. A ten je prý lepší, dokonce dvakrát, než čich psa. A opět dokáže cítit na vzdálenost několika kilometrů. Zajímavostí u slonů je délka jejich březosti. Sloni jsou březí podle zase toho druhu, o kterém bychom se bavili, od nějakých 609 do 660 dní, to znamená zhruba 2 roky. Sloni, pokud své mládě porodí zdravé a životaschopné, tak ho další 2 roky kojí. A takové sluně při svém narození váží mezi 90 až 100 kg. Pokud váží výrazně méně, tak je to velmi nebezpečné a je pravděpodobné, že to sluně nepřežije. Ale 100-kilové mládě po svém narození je mládě, které má poměrně velkou šanci přežít. Díky mnoha důvodům se do dnešního dne dožily pouze 3 druhy slona. Rozeznáváme slona afrického, slona indického a slona pralesního. Přičemž slon pralesní je ten nejmenší a slon africký je ten spolehlivě největší. Kdysi v historii byl, nebo ještě donedávna, těsně předtím, než jsme se podívali na geny těchto žijících slonů docela podrobně, tak se myslelo, že slon pralesní, protože on žije v Africe, je pod druhem nebo je spíš nějakou hříčkou přírody slona afrického, ale nikoliv. Podle genů opravdu žijí v této chvíli 3 druhy těchto slonů. No a proč se dochovaly jenom 3? Je to zejména díky lovu. Na slonech je pro obchodníky nejcennější jejich slonovina. Z té slonoviny se vyrábí, nebo spíš vyráběly mnohé šperky, šperkovnice, náramky, ozdobné cetky, cokoliv takového. Problém je ale v tom, že pokud ti pytláci zabijí slona, tak pokud by ho zabili pro maso a jedli by ho, tak by to ochráncům přírody asi tolik nevadilo. Ale
dokáže si velmi dobře představit, že pokud nacházíte někde v africké savaně nebo v indickém pralese mrtvého slona, kterému někdo uřezal právě ty jeho kly, tak to musí být poměrně tristní pohled. V současné době je obchodování s touto slonovinou zakázáno. Zcela legálně se může prodávat výrobek, pozor na to, můžete prodávat výrobek ze slonoviny, který byl vyrobený před rokem 1947. Cokoliv, co bylo vyrobeno později, je ilegální a vy s tím nesmíte obchodovat. Takže se může stát, že pokud se dostanete třeba do Afriky na nějaký trh, kde si koupíte nějakou slonovinovou sošku, to vám tam samozřejmě ty lidi prodají a vy asi ani nemusíte tušit, že to je ilegální. Ale problém s tím budete mít v momentě, kdy budete cestovat z té Afriky k nám do České republiky a na celnici to někdo objeví. V tu chvíli zaplatíte ohromnou pokutu, ta slonovinová věc vám samozřejmě propadne a je otázka, co by se stalo, kdyby vás chytili celníci na té africké straně. Jestli by se tam šli třeba do vězení z takovéto nevědomosti. Samozřejmě ten obchod, on je zakázaný od roku 1990, kdy se právě řeklo, že věci, které byly před tím rokem 1947, se dále prodávat mohou, protože už jsou, mají nějakou historickou hodnotu. Cokoliv bylo mladšího, to se prodávat nesmí. Ten prodej ale samozřejmě bují. Hodnota 1 kilogramu té slonoviny se na černém trhu pohybuje v desítkách tisíc korun. Ale cena za zabití pro jednoho slona, když si ji objednáte, je v řádu několik stovek korun. Záleží tedy na tom, jaké hodnoty uznáváme a jak moc chceme tento obchod podporovat. On asi jen tak nezmizí. Každopádně, pokud chceme, aby sloni přežili do dalších generací, bylo by dobré slonovinu tímto způsobem úplně ze svých obchodů vynechat. Tak, nejznámějšími druhy, které my potkáme a můžeme potkat i v pražské zoologické zahradě, je slon africký a slon indický. Jak je od sebe rozeznáme? Tady je máme takhle vedle sebe, tak se na to pojďme podívat. První věc, která alespoň mě na první pohled poutá, je velikost uší. Zatímco slon africký má uši velké a kulaté, tak slon indický je má vzhledem ke svému tělu poměrně malinké a mají trojúhelníkový tvar. Pokud se podíváme na další stavbu a u toho slona afrického to není úplně vidět, tak slon africký má prohnutý hřbet, zatímco slon indický ho má hezky oblí. To znamená, sedí se na tom indickém slonovi prý o něco lépe. Když se podíváme na hlavu, tak slon africký má čelo rovné, zatímco tady u toho indického slona jsou patrné 2 až 3 hrbolky. V neposlední řadě se vracím zpátky k tomu chobotu. Tady vám to takhle připomínám. Slon africký má 2 takzvané prsty, kterými může věci uchopovat. Slon indický pouze 1. A v neposlední řadě je určitě rozdíl ve velikosti. Slon africký je ten největší a může být až 2x větší než slon indický. Dlužíme si ale ještě toho jednoho posledního. A to je ten nejmenší slon pralesní. Vyskytuje se pouze ve střední Africe, většinou v povodí řeky Kongo a konského deštného pralesa. A jeho váha se pohybuje od 2,5 tun zhruba do nějakých 4 tun. Tak, já vám moc děkuju, že jsme se opět společně dostali na samý závěr této prezentace. Poprosím vás, abyste si tady prezentaci zastavili a do sešitu si udělali tento zápis. Děkuji vám moc za pozornost a budu se těšit příště zase na shledanou.